Přátelé, my vás zdravíme z dávného Egypta. Já jsem na tomhle místě byl před 8 lety a je to výjimečné místo. Já si znovu vážím, že tady můžu být. A Ivanka je tady taky. Však vy vidíte taky někde na fotkách a ve videu. A je to chrám Hathor v Dendeře, který je zhruba 4000 let starý i více. A je to opravdu chrám plodnosti, kde se skutečně léčilo tělo a opravdu člověk, který je jaksi duchovně otevřený, tak se tady nejenom otevírá hluboká aura toho místa, energetický pole toho místa, ale opravdu je to chrám ženství a opravdu jsou tady svatyně Horuse, Osirise, výjimečnej Áncha. Já jsem kdysi řekl, že Ánch se otevírá. Na té druhé straně je to stav vědomí, je to živoucí energie. A tenhle chrám byl před mnoha tisíci lety vystavený. Tady zasvěcený opravdu hvězdám. A zároveň opravdu se tady léčilo tělo, probíhaly tady koupele zasvěcení a opravdu ty kněží předávali hluboké stavy duchovní, protože egyptská civilizace byla míru milovná. Opravdu zde byly základy mateřství, ženskosti, tedy ten princip božství, tvořícího boha, jak v ženském a mužském principu. A člověk, když tady kráčí, tak se sám v duši vracím tisíc let nazpět a opravdu se nám tak jako vyplo tělo už v začátku té cesty a cestujeme skutečně tou duší a já jsem tady prožil spoustu cest. A tak pro mě jako Egypt, nejenom Egypt, ale vůbec přenést si to vědomí a prožívat ty reinkarnace a vědět všechny ty věci, kde jsme, tedy čerpat z nich je důležitý, takže opravdu jsem více tou duší a duchem. Jinak ten chrám skutečně měl výjimečnou moc, prostě protože vedl k tomu nejvyššímu stavu, a všechny vlastně chrámy jsou propojený do úrovně bohyně Isis, která ve své podstatě tady je nadpozemská Hathor, tedy další princip toho ženství, který ve své podstatě udával tu plodnost, to tělo a zároveň nás vedl k hlubokému pochopení. Takže tady skutečně těch svatyň je velice mnoho a teda sloužejí tomu posléze tomu nejvyššímu a zároveň jsou tady taky výjimečné obrazy jako ta žárovka. Opravdu to byla vyspělá civilizace, nejenom skutečně duchovní. Takže užívejte atmosféru Hathor, výjimečnou energii tohoto chrámu a jak jsem říkal, prostě byl zde silný tvořící princip, zde se děly zázraky a zároveň, jak vidíte, taky ty nižší chrámy ve své podstatě sloužily výjimečné bohyni Isis, Osirisovi, Horusovi a to jsou výjimeční stavy vědomí, tedy předkristovské vlastně energie a ten Horus je výjimečná energie vlastně lásky, zvítězení, vystoupání do těch nejvyšších pater lásky, bohyně Isis. To je výjimečná, naprosto výjimečná bohyně energie a její čas návratu se stále blíží. Je to výjimečná bohyně, která překračuje všechny ty břehy a
že jsem moc vděčen za to, že tady můžu stát tou duší i tělem, protože pro mě je to posvátná cesta. Je to výjimečný chrám a přeju vám každopádně krásnou cestu s náma a budeme po těch chrámech a tak dále. Mějte se moc hezky. Vidíme se v dalším chrámu. Přátelé, nacházíme se uvnitř chrámového komplexu, kde bylo několik svatyň. Je to skutečně výjimečné místo. Tady říkáme, jak to s náma nádherně pracuje. Já jsem se vrátil, ani jsem se vlastně nevracel, já pořád v té duši takhle žiju. To jenom to tělo se sem nějakým způsobem přesunulo, ale ve své podstatě má duše dýchá všema cestama. Pracuju na tom mnoho životů, abych si přenášel tyto vibrační stavy vědomí, abych mohl na ně pracovat. Opravdu ty egyptské chrámy prostě byly naprosto výjimeční, ta civilizace byla výjimečná. Samozřejmě stále kráčím v těchto stavech a jsem ten kněží bohyně Isis, která ve své podstatě s náma kráčí. Tady vidíte Ivanku ještě na záběru. Samozřejmě my si to obrovsky užíváme, vůbec vrátit se sem a že se to stále ještě zachovalo, protože, jak říkám, je to tisíce let naspátek, ale pro mě je to tak, jako kdybych tady byl stále, jako kdyby těch tisíce let vůbec neuplynulo. Jenom určité věci nejsou na těch místech tak, jak by mělo být, protože ty chrámy byly živý. Každý ten chrám byl ve své podstatě absolutně živou knihou, živou cestou. Takže spoustu věcí teď jak se nepracuje, ale samozřejmě já ve své duši vím, jak to pracuje. A ještě prostě, jak jsem říkal, ten staroegyptský zasvět, tak spoustu těch věcí pracuje na té energetické úrovni. Původně to byla mnohem větší stavba, která skutečně oplývala mnoha svatyněmi a pracovalo se tady na úrovních, vysokých úrovní života. Prostě je potřeba, abychom ne znovu a ještě více dosáhli výjimečné cesty a tady navrátili se do skutečné podstaty a navázali tak na hlubokou duchovní vyspělost našich duší, našich životů. Tady máme průvodce, vás takhle provádí. Já, je to nádherný, v roce 2014 jsem tady byl tělem, duší, však stále. A je to výjimečný, přátelé. Jsem rád, že jste tady s náma.
tady prolejzáme pravdu. Jemně. Přátelé, je to výjimečné místo a znovu máme na záběru Ivanku a my. Jak se to užíváš? Je to úžasné, nádherná energie, to se mnou proudí, krása. No a ty máš vlastně taky zasvěcení do té bohyně Isis, co bys tomu řekla? Vlastně jako sama si pak řekla, že to bylo mimořádný, co? Bylo to mimořádné, nedá se to úplně popsat, přicházejí pocity, které neznám, které jsou nové, jsou čisté. Jsou, prostě pracují vevnitř a přichází mi nové výzvy a zkušenosti a ten život se mění, jak uvnitř, tak venku. A ještě to teprve začíná. Vlastný horus, který nás čeká, který je kristovský vědomí, původně předkristovským, ale hodně, hodně moc v tomto stavu podobný, výjimečný naprosto, procházet tyto stavy. Jak jsem říkal, Anch je stav vědomí, který jsme používali v dávném Egyptě. Ale toto vědomí Anch stále existuje. Je výjimečné. A vstupujeme do svatyně bohyně Isis. A samozřejmě celý ten chrám v Dendeře je zasvěcený mateřství, ženskosti a výjimečné bohyni Isis. Přátelé, my vás zdravíme na cestě Egyptem dávné civilizace několik tisíc let, opravdu, která přinesla velké poznání do našeho světa a právě jsme to byli i my,
kteří jsme chodili po těchto stezkách našich životů. A v tom Egyptě opravdu dávném, několik tisíc let, se nacházely význačné chrámy na podporu a rozvoj člověka a jeho schopností, tedy dosáhnout hlubokého stavu osvícení. A samozřejmě tohle je chrám Osiris, který přináší pro naši cestu našich životů velké poznání, a to poznání je v každém z nás. Přátelé, tento chrám patřil opravdu vzácnému bohu Osirisi a je to vlastně pán reinkarnace, takže tady se učilo hlubokým stavům reinkarnace. A chtěl bych vám říct, že opravdu je důležitý dosahovat stavů probuzené reinkarnace, protože oblékáme po každé jiné tělo a tělo podléhá různým svodům a samozřejmě je potřeba, abychom tělo vedli těmi nejvyššími stavy. A k tomu vlastně sloužil chrám v Abydosu, který je naprosto výjimečný právě učením o reinkarnaci a jak je důležité dosahovat těchto stupňů, jak je důležité dosahovat samotného hlubokého poznání, tedy vědět, kde je naše cesta. A samozřejmě tím, jak převlíkáme ty těla, tak na mnoho věcí zapomínáme. Takže tohle byl skutečně pán reinkarnace, protože samozřejmě to tělo nás může i svazovat. Je důležité, aby nás nesvazovalo, aby nás skutečně vedlo hlubokým probuzením. Takže tady se všechny tyto věci vyučovaly a samozřejmě zase, jako vždy, tento chrám měl několik svatyní, modliteben, takže opravdu sloužil vysokým stavům života a tedy pochopení toho života, aby jsme zvítězili vlastně nad tou cestou duality a dosáhli těch nejvyšších stavů poznání a zároveň se plně otevřeli do absolutního poznání, tedy skutečného probuzeného života, který nebude v žádném případě ničím limitován. To je velice důležité, aby jsme toho dosahovali, aby naše životy kvetly. No prostě výjimečná civilizace. Já jsem moc rád, že jsem mohl kráčet několik životů právě v těchto chrámech a být tím kněžím, který se otevírá hluboké duchovnosti, protože to byl hlavní úkol chrámu o těch nejnižších pater
člověka až po ty nejvyšší. A opravdu každá ta reinkarnace je absolutně důležitá, protože všechno na sebe navazuje a všechno má svůj pohyb. Takže je obrovsky důležitý sebe vnímat a probudit se ve skutečnou živou a nekonečnou bytost. Právě viděli, že jsme ty duše, které oblékají ty těla, a že někdy, když oblékneme, tak jsme hodně zmatení to další zrození, a oni tady právě učili, aby jsme nebyli zmatení, ale skutečně velké modrosti a tedy přenášení toho samotného vědomí, aby se nezapomínalo. A je to pracní, vím sám o tom, že na tom pracuju mnoho životů, abych si toto přinesl, tento život se mi to ve velké míře podařilo, že opravdu samotné to vědomí je naprosto spjatý a je naprosto v tom stavu, jaký má být. A je to úžasný se vrátit v tomto těle na tyto místa, v kterých jsem trávil skutečně mnoho času. A tenhle věk je i proto, aby jsme znovu skutečně nastolili tu duchovní cestu, to hluboký duchovní poznání, protože jsme se jaksi vzdálili té cestě. A že v těch starých chrámech se výjimečně opravdu učilo, tedy rozkvétalo se těmto hlubokým věcem od těch, řekněme, opravdu nejnižších chrámů až po ty nejvyšší. Tak to je, přátelé, abyste skutečně věděli, jak každá ta cesta je naprosto výjimečná a že skutečně to vědomí a stání se pánem své reinkarnace je velice důležitý, abyste se opravdu stali tou živoucí mimořádnou cestou. Přátelé, tady se taky nachází to pověstné místo, vyobrazené helikoptery a různé technologické věci našeho světa. A toto jsou opravdu, má by hodně, hodně staré, nebo má by věrytiny, takže vede nás to k hlubokému vnitřnímu rozjímání. Každopádně, přátelé, staňte se pány své reinkarnace, tedy svého života, protože jsme hlavně vědomí duše, která překračuje jemnohmotné a duchovní cesty, a je důležité, aby jsme dokázali naprosto uchopit své vědomí a tedy v něm naprosto kráčet, být jím. Nezapomínejme, že jsme více právě tím vědomím než tím tělem. Přátelé, samozřejmě, že tady probíhaly velké duchovní a meditační věci a samozřejmě spoustu věcí, které je tady znázorněné, je vlastně v té energetické úrovni. Jsou to stavy taky vědomí. Oni pojmenovávali různé stavy vědomí. A to je třeba právě i ten Ankh, který je vlastně výjimečný stav vědomí. Není to ten kříž, který držíme vlastně v ruce, ale jaksi jako je to živý stav bytí, který je potřeba vlastně dosáhnout. Je to jakoby obrovská vitální vlastně energie, nejenom samotného teda života, ale i právě dosažením vyšších stupňů bytí, což oni dobře věděli a znázorňovali to výjimečně tímhle křížem, který známe. Ale samozřejmě ono je potřeba jak si odemknout z druhé strany. Je to všechno vlastně v takovém vlastně energetickém stavu a všechny tyhle staroegyptské vlastně cesty vedly k hlubokému stavu vlastně osvícení a ono se to všechno znovu navrací. Ten i Osiris, který vlastně
co v čepci připomíná vlastně tu duši, která ve své podstatě přichází na ten svět a obliká to tělo a jak je potřeba vlastně to tělo skutečně ho přetvořit v tu komunikující cestu, která bude sloužit vyšším stavům duše. Opravdu ještě řeknu jednou, staňte se pány svých reinkarnací. Tak dneska už jsme se nalodili a vyrážíme na další chrámy po Nilu. A toto je náš pokoj, který na nás čekal. Tak se moc těšíme. Je, tady někdo je, Ivanka. Tak zdravíme vás, Egypta. Ahoj. Ať se budete dívat odkudkoliv na toto video a kdykoliv, tak vám posíláme naše úsměvy a určitě pozitivní energii do života. Zdravíme. My vás zdravíme z chrámu Luxor. Samozřejmě ten chrám už zažil množství předělání, je to velice taky dlouhá doba. Ale chtěl bych říct, že na našich cestách v rámci reinkarnace, jak jsem říkal v předchozím chrámu, je potřeba se stát dámy a pánové, dámou své reinkarnace, záleží, jaký to tělo máme, nebo pánem své reinkarnace. A k tomu máme skutečně to tělo a tělo má sloužit těm vyšším principům. A my si o tom skutečně něco povíme, čemu sloužil tento chrám a já si užívám ty návraty, protože úplně jako jsem prožil tady mnoho času v různých tělech a opravdu nejenom v Egyptě, ale opravdu i v té buddhistické části a různých dalších vlastně pracuju na tom udržení toho vědomí a tento život se mi opravdu podařilo udržet to vědomí velice silně a taky jsem na tom pracoval v chrámech egyptských vlastně v rámci těch reinkarnací, aby opravdu jsem dosáhnul toho probuzeného vědomí. A tady ten chrám ve své podstatě sloužil vlastně orgánům. Každý ten chrám byl ve své podstatě zaměřený na orgány, na různé orgány. A samozřejmě, že skrze tu duši se snažili prostě ovlivňovat samozřejmě to tělo, protože tělo může být poslušný i neposlušný. A dokázali vlastně směrovat i tu vitální energii, abych dokonce neřekl dokázali. Dokázali jsme směrovat tu energii. A skutečně prostě to tělo, které máme, bych ani taky neopomíjel, protože ta reinkarnace slouží ke zdokonalení a proto to tělo máme. Takže je potřeba, aby nám taky nějakým způsobem sloužilo, aby nás vedlo, aby tak jako hrajeme na nástroj a třeba měníme ty nástroje, tak samozřejmě se vlastně učíme, že jo, třeba z houslí, přejdeme na klavír a tak dále a učíme se vlastně ty věci. A tak, jak v rámci našich reinkarnací vyměňujeme prostě těla, tak prostě je důležitý, abychom dokázali každou tu vlastně reinkarnaci skutečně to tělo jaksi používat. Používat ho, skutečně používat. Tomu sloužil vlastně ten chrám, vážit si ty celé tělesní cesty. A jak já vždycky říkám, že já mám absolutně radost toho života a chápu, že je potřeba vlastně to tělo navýšit mu ty vibrace, aby ta ozvěna té duše, toho vědomí, ve své podstatě skrze to tělo maximálně proudila.
aby se skutečně jaksi odehrávala ta synchronicita duše a těla. A samozřejmě k tomu sloužil tento chrám, který prostě nás uváděl do pochopení těla. A uvědomil se tady tento život, jak pracuju vlastně na tom přechodu toho vědomí, těch částí těla, vlastně jenom převlíkám to tělo, protože nejsem tím tělem, jsem spíš jaksi tím vědomím, který jsem si naprosto jaksi uchoval. A je to báječný. Tak samozřejmě je potřeba skutečně umět na něj hrát a používat ho správně. Takže ano, tento chrám byla i taková vědecká laboratoř těla, kdy skutečně se tady děly věci zkoumání toho těla opravdu, jak ho správně používat a tedy ne ho zbytečně zraňovat, ale skutečně pro tu cestu, protože každá ta reinkarnace je naprosto výjimečná a je třeba ho používat. Takže přátelé, užívejte cestu života. Pochopme vlastně tu sloužící cestu toho těla, čemu ve své podstatě to tělo slouží, protože ne nadarmo tady jsme a to tělo má taky velký význam a je potřeba, aby se skrze to tělo maximálně projevovala ta duše, aby skutečně sloužila těm vyšším stavům, aby to tělo sloužilo těm vyšším stavům, aby ta duše dokázala dobře ve své podstatě translatovat tu cestu. Přátelé, vidíme se po stopách našich životů. Já bych to ani nenazval po stopách chrámu, protože v Egyptě už jsem byl nespočetněkrát a samozřejmě jsem tady prožil obrovské množství cest. Prošel jsem mnoha chrámama, úžasné božství bohyně Isis. Takže pro mě je to spíš jenom, že se navracím v tom těle, přímo jako fyzicky na to místo, nebo na ta místa, ale vesměs duší to k tomu vlastně ukončení nikdy nedošlo, protože v tom vědomém probuzeném stavu to vlastně stále pracuje a de facto je uchovaná ta vitální energie toho vědomí. Takže to vědomí si reálně jenom uvědomuje další fázi těla, je to zcela všechno vědomí a vlastně nezaniká každou tu reinkarnací, ba naopak vyniká a přesně ví, co má dělat, kam má směrovat a tak dále, tak to si tuto cestu užívám a jak já říkám, že duchovní cesta je takovou jaksi vědeckou prací, vědecko-badatelsko-praktickou, to znamená skutečně praktikovat ty věci v rámci božství Boha, protože ono to funguje. Oni tyhle ty věci všechny fungují, ale je třeba je skutečně do toho života naprosto a plně začlenit. V mnoha cestách právě nevíme, jak zacházet s tělem, na to s duší, protože jaksi mnoho lidí na světě zapomíná vlastně na svůj reinkarnační proces, vlastně na svou podstatu, řekněme, té duše, protože nejsme jaksi k tomu ani vedení. Protože se narodíme do toho matrixového pole, do nějakých forem a tak dále. A samozřejmě posléze se děje to, že jaksi neumíme naprosto zacházet s tím tělem. Nejsme s ním vůbec srozuměni a takže nechápeme posléze ty vyšší principy. Proto se vyučovaly ty důležité reinkarnační složky, to oblíkání vlastně těl a jak je důležité pracovat každou tu cestu na té mimořádné reinkarnaci, že všechno má mnohem větší hloubku, takže je potřeba pracovat, aby jsme pochopili vlastně svůj vývoj duše a těla a že to tělo má sloužit, jak jsem říkal, těm vyšším věcem a skutečně ale nezapomínat na to,
my jsme více duší duchem než tím těle a že je potřeba vlastně pracovat na tom, aby naše vědomí bylo probuzené, aby jsme vždycky to tělo vlastně uchopili a dobře uměli na něj hrát. Takže já vás zdravím z těchto chrámů, ve kterých jsem prožil spousty životů a těl a tento to navštěvuju a jenom ve svý podstatě si to v těle připomínám, protože v duši je to ve mně navždy a vlastně používám to. Tam je ještě úžasný, že oni používali veškeré ty věci a tím, jak jsem se i tyto věci vlastně v rámci těch životů a těl naučil, tak je používám do dneška. Proto, jak já vždycky říkám, je velice důležitý naprosto praktikovat ty věci a stát se skutečně i tím mysticko-vědeckým badatelem, který skutečně ty věci nazírá. Takže přátelé, prostě jako my jsme sice ve 21. století jako vyspělá technologická, technokratická ve své podstatě společnost a jak si zapomínáme na skutečný vývin našich reinkarnací duše, ducha, bez toho to nikdy vlastně jako ve své podstatě nepůjde, protože to je součást našich životů. A chtěl bych říct, že právě my jsme věděli v těch chrámech, co děláme. A já děkuju, že jsem tady mohl prožít mnoho fakt těch těl a životů, protože já jsem vždycky zasvěcoval tu cestu vyšším stavům a uvědomuji si, že čím dál tím víc je to důležitý v tomto období, že se nemůžeme odloučit od reinkarnačního procesu těla, duše a že je potřeba všechny ty stránky pochopit, protože pak se více stáváme skutečně tou matrixovou a bych řekl hříčkou toho osudu, kdy je to tělo neslouží těm skutečným principům a spíš jak si uhýbá nikam jinam. Prostě staňte se pány, dámy své reinkarnace a vystoupíme vůbec i nad tu složku pánskou, dámskou do té absolutní neutrality, do toho absolutního stavu, protože je to báječný. Já vás zdravím svou duší, svým životem, svými cestami, svými lidskými těly, které tady prošly mnoho času. A já děkuju zase na druhou stránku v té technologické společnosti, technicky, že to můžu i dneska fyzicky znovu navštívit a tělem si to jaksi osahat. Když procházím tyhle chrámy, tak vlastně to není ani vzpomínka. To je pořád, jako kdybych se ani nevrátil v čase, ale pořád to je a to je na tom krásný. Takže já se vůbec užívám jako tu cestu života. Ten stav toho probuzeného vědomí, protože je to dár. Vnímejte skutečně vyšší souvislosti svý životu. Pochopte, proč tak pracuje tělo. Pochopte, proč tak děláte, proč tak konáte. Protože je to moc důležitý. Všechno má hlubší význam. Přátelé, zdravíme vás po putování dávných civilizacích, ve kterých jsme kráčeli, nebo já 100% určitě několik cest životu a je vůbec úžasný, že stále se ještě můžeme i v tom fyzickém světě vrátit. Jsme v chrámu Kom Ombo. A byl to velice důležitý chrám a myslím si, že je důležitý chrám i pro naši současnou společnost, protože skutečně to byl chrám řádu světa, kde se ve své podstatě neřešila jenom individualita duše, tedy každýho z nás. Řešili jsme tady opravdu mnoho věcí a vždycky bylo důležitý vůbec dosáhnout těch předchozích cest, aby každá ta duše se ve své podstatě správně vyvíjela. A řekněme, že tenhle chrám sloužil vlastně i takovýmu, jako aby jsme pochopili i ten strach, i ten chaos a zároveň i tu lásku, ale zároveň tedy dokázali i překročit ve své podstatě tento stín našich cest a dokázali ve své podstatě, a to je náš hlavní úkol, vůbec po Kristu nejdůležitější úkol, skutečně vystoupat nad všechno. Tady úplně úžasně vidíte
zalévání křížem a tedy vlastně hluboký zasvěcení do tohoto stavu, do vysokého stavu, léčivého stavu, který léčí vlastně duši a vlastně úplně otevírá výjimečný vlastně život všechny ve své podstatě, řekněme čakry, které ve své podstatě poté, jak se úplně jako vymizí a vystoupáme do těch vlastně absolutních vyšších stavů. Tak samozřejmě tady jsme se učili k tomu, aby jsme dokázali všichni spolu ve své podstatě spolupracovat, aby jsme spolu dokázali naprosto fungovat a tedy podíleli jsme se skutečně na řádu věcí, tedy aby jsme dokázali všichni jako společenství, jako lidské společenství dovíc vlastně ten ráj skutečně do reální podoby. Takže tady opravdu se otevírala hluboká cesta ke spolupráci a zároveň pochopení skutečně i ty temnoty, ty všechny ty zkušenosti, které nám přichází ve své podstatě do života, tedy v rámci těch reinkarnačních procesů, tak aby jsme správně ve své podstatě nazřeli. Takže v tomhle chrámu jsme pracovali hlavně na těch společných důležitých věcech, aby se vyvíjela ve své podstatě společnost světa, aby jsme pochopili ten chaos a zároveň nad tím chaosem s láskou zvítězili. Takže vnímám toto jako velký společenství a toto poselství je i do našich cest, že opravdu ta spolupráce v rámci úrovně lásky a srdce je stále na místě a ještě možná víc než kdy jindy, protože uběhlo tisíce let, kdy jsem procházel tyto chrámy v mnoha tělech, v mnoha životech a uvědomuji si, že právě jsme ještě v době mnohem větší evoluce a že je této spolupráci ještě mnohem víc potřeba a že skutečně je potřeba nacházet to spojení mezi sebou. Takže skutečně tento chrám byl výjimečný pro řád světa, pro rovnováhu ve své podstatě světa. Harmonii, ale tady harmonii ve své podstatě každýho z nás, i když tady ve své podstatě nešlo úplně o tu individualitu. Tak já si zase užívám to, že jsem opět tady na místě v tomto, řekněme, novém těle, ale to vůbec nevadí, protože to vědomí je stále stejný a na všechno si upamatovává. Takže přátelé, totiž ten strach je samotnou blokací, ale nejenom vlastně individuality duše, ale vůbec jako společenství lidí. To znamená, on dokáže blokovat nejenom jako individualitu člověka, samozřejmě i duše a tak dále, ale samozřejmě dokáže blokovat tím celý společenství, celý vývoj vlastně globální našeho světa, zlo a tak dále. Takže to je třeba pochopit a tedy zvítězit, že ten strach je taky jenom určitou iluzí a že zlo je taky určitou iluzí. A že abychom zvítězili nad zlem a nad strachem, tak je potřeba opravdu každýho z nás. Každýho z nás. To je mý poselství s chrámu Kom Ombo a já vám přeju krásný čas a možná taky vám něco řekne Ivanka. Ahoj, já tady nasávám tu atmosféru a když je tady hodně lidí, tak se cítím úplně svobodná a je tady krásné. Tady se pracovalo na velkých věcech, říkám, šlo o tu individualitu, ale vlastně nešlo. Šlo o to, že jsme ve skutečnosti pracovali všichni dohromady na tom, aby jsme dosáhli všech těch věcí, protože ten strach má několik úrovní, jak jsem říkal, i zlo na individualitě, ale zároveň pak v celém tom měřítku, takže byl to uvedení do míru vlastně celé to společenství, aby se to všechno jaksi nezhroutilo a my jsme v tom nejdůležitějším období právě znovu a teď a je potřeba ještě víc na těchto věcích pracovat, takže naše poselství opět, jak jinak, než žijeme láskou. Láska je to nejvíc.
skutečně vítězit nad těma chybama, že pokud děláme ty chyby, proto se reinkarnujeme, ale zároveň je zbytečný v nich jako pokračovat. A zase i v rámci individuality jako člověka, jako vývoje duše, tak zároveň jako společenství. Tedy mluvím zde o jednotě lidstva, o spolupráci a tedy opravdu se blížíme do dob, kdy bude potřeba, no už to taky je, každýho z nás. A že já vždycky říkám, že jsme v tom nejdůležitějším období duchovního růstu, že to nebylo vlastně předtím, ale že to teprve začíná, že teď začíná opravdu ta doba toho hlubokého růstu a práce v nás samých. A že je potřeba propojovat ty společenství, kultury, nacházet kulturně vlastně srdce, když se lišíme v mnoha věcech, tak skutečně nacházet to spojení srdce a jak říkám, prostě, aby nastal ve své podstatě určitý ten řád a tedy spolupráce. Tady vlastně každý přinášel ty své zkušenosti jako individualita, ale přidával je ve své podstatě do celku, aby vlastně řád věcí, tedy chápání vlastně celého společenství lidstva prostě se rozvíjel. Teda. Takže na tom jsme tady pracovali a předávali si velké zkušenosti v tomto, aby jsme jako vůbec mohli jako lidstvo pokračovat dál, protože jsme si uvědomovali a zároveň to patří i do dnešní doby, že je potřeba si uvědomovat, že jeden bez druhého to nedáme. Každý z nás je ve své podstatě velice důležitý v té cestě. A k tomu sloužil tento chrám a já si užívám vůbec znovu po 8 letech, když jsem byl tady nespočetněkrát, ale zase úplně jinak a ještě mnoha životů předtím, takže pro mě je to vůbec takový návrat, určitým způsobem návrat do ráje. Návrat do ráje, i když jsem teď v tomhle těle a musím a uvědomuji si určitou i vážnost, vím, proč jsem přišel, proč naplňuju tu cestu a vím, jak důležitý je tohleto období. A samozřejmě ten Anubis tady hrál velkou roli, a nejenom Anubis, ale samozřejmě i ty jiný božstva, to je na prahu toho vlastně chaosu a zároveň i toho míru a lásky. Takže pochopit ve své podstatě, co je ten strach a překonání zároveň toho strachu. Pochopení ve své podstatě celé společnosti a tedy, jak jsem říkal, byla tady ten vlastně ten chaos a zároveň to obrovský světlo, který prostě nás v životech provází, jako tady sloužili různý božstva, i ten procházet tím strachem, i těma krokodýlama a různýma dalšíma věcma, protože je ten strach je vlastně ten blokátor naší životu, ale i právě na úrovni kompletního společenství jako lidstva, kdy nedokážeme spolu vlastně hovořit, že nepřekračujeme ve své podstatě ty hranice. A je potřeba je překračovat, je potřeba v nich zahájit cestu v srdce a překračovat i opravdu krokodýlí muže. Tedy i to se tady ve své podstatě vyučovalo. Já si moc vážím, že ještě pořád ty chrámy stojí a že se zachovaly. Musíme pochopit, že práce každého z nás vede k hluboké společnosti, tedy k rozkvětu celé společnosti, že vlastně tvoříme velkou mozaiku a tedy vedeme k velkému zdokonalení samotné cesty. To je opravdu důležité. Zdokonalování celé společnosti, zdokonalování každého z nás vede zdokonalování nás všech, tedy jdoucí skutečně do absolutní evoluce, tedy v samotném skutečném poznání toho, že je čas, abychom přešli do dalších skutečných stavů, protože ten čas se blíží a už uběhlo opravdu 1000 let
tisíce let k tomu, aby ve své podstatě toto všechno se započalo. A k tomu vedly právě tyto chrámy před mnoha, mnoha tisíci lety a my k tomu pokračujeme dále, ale teď, přátelé, řeknu ještě něco, ještě mnohem více je potřeba. Každopádně, přátelé, bych chtěl říct, že každá reinkarnace je důležitá. Vím o tom své a kolik času a těl to zabere, aby si člověk vlastně uchoval to vědomí, aby ho mohl absolutně vědomě přenášet a zároveň opravdu i být znovu na těch místech a uvědomit si, kolik práce to dalo a jak důležitý to bylo být tím kněžím. Mnoha životech jsem sice v moderní dneska civilizaci a stále dlí ve mně kněžský stav a jak já říkám, prošel jsem mnoha cestami, mnoho i buddhistických zemí, opravdu jsem duše, která to zkoumá ze všech stran. A jak já vždycky říkám, je potřeba jít vnitřní cestou, není potřeba to vzít venku, protože jelikož jsme duše vědomí a čím víc jsme vědomější a přenášíme si ty stavy, tím víc opravdu čerpáme vnitř, protože ten obsah tam máme. A já tento život jenom ten obsah jaksi vylil a přenesl. Takže ve své podstatě jsem se nemusel nic učit, jenom jsem navázal na skutečnou podstatu, kterou jsem, na který pracuju prostě těch několik životů. Takže moje poselství zní, že každý individuální vývoj vede k hlubokému společenství a tím pádem ve své podstatě k míru celého světa, protože zavládne v jednom mír, v druhý mír, třetí mír, že ta individualita ve své podstatě je důležitá, aby se otevřela do té skutečné velké společnosti a tyto zkušenosti jsme si předávali v těchto chrámech. Mějte se krásně. Žít život své duše a samozřejmě vědět, co chceme. Vědomí, výjimečný stav. Není času, přátelé, na zbyt. Čas je vzácný a nedělat úhybné manévry, ale skutečně jít přímo. Samozřejmě, že v rámci reinkarnační věci děláme chyby, nemá cenu se samozřejmě za to trestat, ale ten vědomý stav ví, co chce, je zbytečný ztrácet čas něčím, co víme, že nám třeba nefunguje. Ale skutečně vědomá duše, bytí, přesně jde tam a ví, co funguje v její cestě, ví, co má naplnit. A zároveň, jak jsem říkal, jedno probuzené srdce, já jsem to nazval kdysi jedno srdce lidstva, je srdce ve své podstatě každého z nás. A to je velice důležité, abychom dosáhli skutečně těchto stavů, aby jsme skutečně pozvedli naší společnost a toto říkám z tohoto chrámu společenství. Přátelé, každopádně nacházíme se v chrámu Horus, který je výjimečný a přicházeli jsme sem a proč říkám přicházeli jsme sem, protože jsem prošel ty chrámy v mnoha cestách, v mnoha tělech a učil jsem se mnohokrát, jak je dosahovat cesty právě i v tom těle, jak je potřeba dosahovat výjimečnosti. A řekněme, Horus je vlastně už skutečně nebeský stav, protože tady se skutečně už naprosto vedlo absolutnímu osvícení a hlubokým stavům. Takže tady už to bylo tou skutečnou cestou vítězství nad tou dualitou a zároveň pochopení všech těch reinkarnačních procesů. Takže sem jsme přišli opravdu až ve stavu, my jsme byli maximálně připravení, protože to je
nebeský chrám osvícení. Skutečně zde už jsme patřili do těch stavů kněží, kteří naprosto zvítězili a byla zde už absolutní neutralita. Prostě Horus je výjimečný stav lásky, skutečného zvítězení nad absolutní dualitou, tedy strachem, protože ten strach nás ve své podstatě v našich životech absolutně blokuje, a nebo láska nás skutečně pozvedá. A tím, jak jsem prošel všechny tyhle chrámy v mnoha životech a tělech, tak i tuto cestu se věnuju staroegyptské cestě, zasvěcením právě do bohyně Isis, do vědomí Horuse, protože to jsou výjimečné stavy. A samozřejmě i ten Ježíš, Ježíš Kristus, je výjimečná láska, ale před ním kráčel i ten Horus. Jsou to dvě výjimečné božství, atributy, paprsky ve své podstatě Boha, který nás vedou do těch nejvyšších stavů a uvádí nás skutečně do hlubokého a mimořádného stavu lásky, do mimořádného stavu neutrality. Totiž Horus se sokolí hlavou přináší vzlet, tedy absolutně pochopení všeho, co jsme v životě vlastně prožili. Absolutní nazření a tedy vlastně vyčištění všech těch kanálů. Zároveň vyčištění své duše. A tedy duše se posléze věnuje už jenom vlastně božství, věnuje se už jenom cestě nebeské, protože již pochopila všechny své reinkarnační procesy. Pochopila absolutně všechno ve své cestě. A už kráčí, řekněme, vědomím Horuse. Ten Horus je vlastně vědomí. Je to stav, vlastně, který vystoupává nad všechny ty stavy. Je to vítězství vlastně nad zlem. Je to vítězství ve své podstatě nad vším, co nás svazuje. Je to hluboké pochopení všech principů z života, a tedy zacházení s vitální energií těla. Je to výjimečný stav, ten chrám, když si to i cítíš, jak je nebeský. Jak je tak, jak je... Cítím, ty energie jsou takové velmi jemné, příjemné. Cítím to hlavně od toho srdce nahoru, opravdu cítím té horní části. Jak... A nás ještě s Ivankou čeká vlastně zasvěcení do toho stavu. My jsme sem vyrazili díky bohyni Isis, protože díky ní mám neustále otevřený taky tohle vědomí a přenáším si ho. A pro mě vlastně návrat do těchto chrámů není návratem, protože stále v nich pokračuju, protože jsou mý duši a stále ve své podstatě pokračuju, co jsem se vlastně naučil tady v dávných dobách. A Isis nás jsem vlastně ve své podstatě dovedla. Na nás čekají další stupně pokračování vlastně spíš v České republice, posléze jako vstoupání dál do vyšších pater. Ty bys tomu ještě něco řekla? Necháme se unášet. Přátelé, každopádně je vůbec nádherné dědictví. Nemám slov, opravdu nemám teď slov, jak je to příjemné, co tam cítím. Nádherné dědictví, že vůbec zde můžeme být, že se můžeme přenést to tělo a že to je stále zachovaný. Já vás zdravím každopádně v hloubce lásky, protože láska je tou nejvyšší cestou a to viděli už dávno v Egyptě, jenom my jsme se jaksi oddělili, my jsme se jaksi nějakým způsobem více zabývali hmotou, kdežto my, kteří jsme kráčeli vlastně v těchhletěch dobách, jsme více všechno podřizovali, ale myslím tou pozitivní cestou, duchovnu. Primární cesta byla duchovní, posléze skutečně vše se tedy podřizovalo tomu duchovního, takže jsme nebyli vlastně vůbec závislí na hmotě. Když to dneska my se vyvíjíme nejdříve jaksi hmotně a posléze možná duchovně. Ale my v dávných dobách jsme viděli, že to duchovno nejde nikdy oddělit, že jsme součástí vyššího vývoje. A já v něm stále i tento život pokračuju už ve své podstatě odmala. Mi to bylo naprosto přirozené.
to, jak jsem vám říkal, to uchování toho vědomí. Ale druhá věc, kterou chci říct, že jsme více tou cestou duchovní než hmotno. To znamená kráčení láskou, tedy stavem ve své podstatě osvícení. Ve své podstatě nám usnadňuje pak tu cestu hmoty, protože si ji neobžíráme, ale skutečně žijeme těma vyššíma stavama. My vás zdravíme z Egypta a jdeme ještě rozjímat. Mějte se moc hezky. Přátelé, to osvícení v našich životech je velice důležité, protože my už jsme se tady ani nezabývali jinýma věcma, ale skutečně jsme kráčeli jen cestou k Bohu. A já vždycky říkám v mnoha videích a tak dále, proč jeden život nezasvětit Bohu, protože pochopíme vyšší souvislosti a k čemu skutečně ten život slouží. Já jsem tak vděčný, že tenhle život, že pořád kráčím v tom vědomí, že pořád kráčím v té nepřestávce, že pořád se zobrazuje a že si uvědomuju, že jde praktikovat to božství a to jsme všechno se tady učili. A samozřejmě je to výjimečná cesta i pro tenhle život, protože my, kteří jsme kráčeli v tom kněžském stavu, máme všechno uchované. Takže já v tom pokračuju i tenhle ten život. Sloužit v tom životě vyšším stavům je něco výjimečného. A to my jsme právě věděli a vím to stále, že když se vyšvihneme do toho stavu, tak vůbec to, co chápeme někde tam v těch nižších vrstvách, již je prostě v těch vyšších vrstvách ve své podstatě neuchopitelný, protože to k tomu životu nepotřebujeme. Sloužíme jaksi tím životem tomu božství a otevírají se nám vyšší síly, vyšší stavy vědomí, vyšší stavy vůbec života a pak vůbec celkově se celý ten svět proměňuje, protože to záleží na každém z nás a tohle my jsme se tady všechno prostě učili od všech těch chrámů a je tak nádherný, já si to jako užívám. Je tuhle cestu, jak jsme se bavili dneska s Ivankou, já jsem se radoval z toho, že jsem na téhle cestě, protože jsem věděl, že mě zase čeká další úžasná cesta. A když pak člověk se opravdu přenáší ty stavy, tak je to jaksi jednodušší. A my jsme se vrátili na tohle místo po 8 letech v těle, tak je to takový fakt příjemný. Znovu si tak jako v těle načíst ty věci a poklonit se i ve své podstatě tomu, že jsme tady kráčeli a že ty chrámy stále stojí, že ty dějiny těch chrámů tady ještě stále jsou. Když jsou uvnitř nás, tak samozřejmě úplně, když tady člověk je, tak úplně vibruje na všech těch úrovních, protože si uvědomuje, kolik jsme tady toho prožili, kolik toho jsem tady, jak si v tom pozitivním smyslu napracoval. Užívám si to. A ještě bych každopádně chtěl říct něco k tomu Anchu. Anch se nám tady zobrazuje ve své podstatě všude. A vždycky ten Anch je odemykání vlastně vyššího života, skutečného vyššího života a skutečně jak si vždycky ten Anch, když vždycky ho vidíte vlastně fyzicky, ať ho máte doma nebo něco, tak to není tím, že tím Anchem ve svým podstatě léčíte. Je to vlastně znázornění odemykání vyššího života. A vlastně je to určitý zase druh zasvěcení do určitého vědomí, protože my jsme procházeli ve starém Egyptě mnohýma zasvěceníma. My jsme se v našem reálném světě tomu velice vzdálili. Ale ty zasvěcení jsou důležitý, protože zvyšují stavy toho života. A to jsme používali mnohokrát. A takže Anch se ve svým podstatě, ten věčný život, se otevírá ve svým podstatě z druhé strany, aby fungoval. Vy už ve svým podstatě nepotřebujete ani znázornění nebo ho třeba vlastnit, je to jenom nějaký atribut, ale ve svým podstatě je to stav vědomí, který používáme na té cestě. Takže jenom chci ještě říct, že to je výjimečný chrám Horus, nebeský chrám Horus, svatý posvátný chrám Horus, který je ve své podstatě úplně stavem absolutní neutrality, pochopení všech těch věcí, pochopení celého života, tak jak Ježíš kráčel, byť to vidíme, tak je to další atribut ve své podstatě toho nejvyššího prapůvodního trůnu,
toho absolutního života. Vítám vás, přátelé, na cestě. Samozřejmě, přátelé, jsme věnovali množství času hlubokým stavům a zasvěcovali jsme skutečně stavům vyšším, tedy velikým, to znamená opravdu duši duchu, aby jsme uměli zacházet s tím tělem, protože mnoho lidí přichází ve své podstatě do těla, zapomínají všechno, stávají se hříčkou toho osudu a tím pádem prostě furt jaksi musíme prožívat ty zkušenosti, kdežto my jsme se učili, že je důležitý dosahovat vysokých stavů duše a ducha. Všechny nebo většina těch chrámů byla založena na těch trvalých stavech, které překračují oba dva ve své podstatě ty břehy. A tím pádem nedocházelo ke ztrátě ve své podstatě vědomí, ale skutečně jsme vědomě používali každý to tělo. Takže tady jsme s Ivankou řešili, že nemusíme opravdu prožívat všechny ty zkušenosti. Je to jenom na nás, kdy my skutečně dosáhneme těch vyšších stavů bytí a kolik skutečně věnujeme stavu duše ducha. To je ten nejtrvalejší stav. Prostě jinak tělo je ve své podstatě ten oblek, který má právě sloužit tomu mimořádnému stavu života. Přátelé, miluju vás a každopádně objímám vás celou láskou, výjimečnou láskou a výjimečným stavem života. Žijme skutečnou pravdou v sobě. Žijme skutečným trvalým stavem. V hloubce srdce a v hloubce života rozjímejte v tomto celém videu. A toto je chrám Horus, chrám osvícení, syn přenádherné bohyně Isis, která zasvěcuje do velkých stavů. A já jsem vděčen, že s touto královnou kráčí mnoho těl, mnoho cest uvnitř sebe a že ji zasvěcuju a že ji můžu v kráse jako kněží kráčet, že ji můžu znovu přivítat v našich cestách, neboť je to bohyně, která se stále a stále více navrací. Víte, opravdu ta duchovní cesta je to nejdůležitější, pro co jsme přišli. Je důležité, když přicházíme na ten svět, tak i odmala dávat nám tu potravu duchovní, ne nás učit jenom hmotě, tak jak jsme byli zvyklí my kněží v dávných cestách, jsme měli tu potravu duchovní a pak jsme řešili až tu hmotu. Já vás zdravím z dávného Egypta, zrovna jsem tady říkal, jak se mi přepínaly tady ty reality, jak jsem se viděl úplně v těch záznamech, jak tady chodím. Opravdu Egypt jsem navštívil několikrát a je krásný vlastně vůbec tady znovu kráčet a vůbec jako bez té přestávky. Prostě jenom obliknu to tělo a jdu dál se svým trvalým vědomím. Posílám vám velký obětí. V hloubce srdce a v hloubce života vás zdravím, zdravíme a my jsme dosáhli našeho nejvyššího chrámu, chrám bohyně Isis, který vlastně je hned po Horusovi ten nejvyšší a já jsem moc vděčen, že se sem skutečně můžu opět vrátit a být znovu tady. Tenhle život několikrát, ale tolik jsem zasvětil této bohyni, tolik času v různých tělech a v různých životech, že to je něco krásného. No, co říct k tomuhle chrámu? Bohyně Isis je
výjimečné vědomí, výjimečný stav, který překračuje všechny břehy, všechny stupně a vede k hlubokým stavům a propůjčuje nám nekonečné stavy vědomí, nekonečné stavy života. A nejenom, že nám je propůjčuje, ale vede nás tajuplně k samotnému Bohu, tedy hlubokým zasvěcením. Bohyně Isis nám předává výjimečné stupně zasvěcení. Jsou to de facto i propůjčované atributy samotné bohyně Isis. My nikdy nevíme, kolik nám tato bohyně propůjčí a řekněme, že její stavy zasvěcení vedou do nekonečných cest, tedy propůjčení samotného vědomí. Proto vlastně bohyně Isis je tou výjimečnou bohyní, která prostě vede zároveň hlubokou láskou, hlubokým světlem, hlubokým životem, ale předává nám vysokým stupněm lásky své duchovní dary, které můžeme ve své podstatě používat ve své cestě. Její zasvěcování, jak jsem říkal, je téměř nekonečné, protože sám vím, že jí zasvěcuju mnoho životů a cest a tento život mi otevřela stupně vědomí, stupně zasvěcení, stupně hlubokého života. Ale během té cesty neustále předává vyšší a vyšší atributy samotné božskosti. Je třeba říct, že je to jedna z bohyní, kdy skutečně můžete zažívat vlastně propůjčení, řekněme, síly božskosti a zároveň opravdu výjimečných stavů. Protože to je ta bohyně, která to skutečně umí a která toto skutečně dokáže předávat. Nejenom to, ale dokáže naprosto směrovat náš život do hlubokých stavů samotného Boha. Takže čím víc člověk ve své podstatě zasvěcuje. A jak já jsem říkal, pro mě to je již několik životů. Tak tím víc vás, jak si pouští dále. A vy skutečně můžete zažívat její výjimečný dar, výjimečnou lásku, výjimečné světlo. Takže skutečně její zasvěcení jsou nekonečná. A ještě bych řekl, že samotná tato bohyně nám propůjčuje vysokou řeku života, vysoké stavy léčení. Takže jedním zasvěcením to ve své podstatě není, je to otevření nějaké části. A je to vědomí, který se ve své podstatě neustále otevírá. Ale samozřejmě vede nám k hlubokému životu, k hlubokému stavu. A tady dokonce jsme došli do takové svatyně a máme tady Ivanku. Ivanko, co pro tebe je ten feel, co cítíš, co vnímáš? A zase
prošli jsme ku zasvěcení, jak já vždycky říkám, že s bohyní Isis to jedním zasvěcením nekončí, tak jenom lehkosti, co by si řekla? Teď jsme připlouvali na ostrov, tak jsem cítila neskutečnou lásku a radost. Úplně to srdce se smálo a jako bych se vracela někam, co do něčeho, co znám. Do nějaké té energie, toho prostoru, který znám, který mi velice blízký a bylo mi tam moc dobře. A tak vidíte, že ona vede vlastně i k vyšším stavům toho života, k vyššímu životu samotnému. Je ale potřeba jí opravdu darovat skutečně ty dary, skutečně dokázat s jejím samotným stavem pracovat. A i sama Ivanka absolvovala to zasvěcení, který se teprve bude ve své podstatě rozvíjet. A ona hodně otevírá tu spirituální stránku, duchovní stránku života a vede do těch nejvyšších vlastně pater. De facto dává křídla toho života. A řekněme, je to nejvyšší stav. Já bych řekl dokonce, že tato bohyně se nám navrací do těch cest. Já jsem moc ráda, vlastně, že můžu tady tu cestu procházet s Tomem, my už jsme začali nějaké věci v Praze, a tady ta naše cesta pokračuje a vychází tady úplně k dalším uvědoměním, k dalším pocitům uvědomu si vlastně další souvislosti v tom svém životě. A určitě bych stojí za to vytahovat tu temnotu z nás, vlastně trošku se v tom až pohrabat. Ono to teda někdy bolí, jo. Ale stojí za to udělat. Tam bych řekl, že ta bohyně Isis si vlastně člověka odpojuje od těch nižších vrstek, protože sama ona ví, že to je to, co nás vlastně nejvíc poškozuje na té cestě, že vlastně skutečně proměňování se v toho, řekně tu nadbytost v rámci vlastně reinkarnací je vlastně tedy získání těch vyšších stavů a tedy ty nižší stavy již zanechat a tedy nepotřebovat. Takže vlastně ten proces je velice důležitý a řekněme to zasvěcení začátkem a ona i potom dělá, že sama ve své podstatě zasvěcuje dál tu cestu, kam ve své podstatě ona vnímá, že nás může dál posunout. A jak říkám, je to jedna z těch bohyní, která propůjčuje ty atributy samotného božství. To je potřeba tady říct, o čem mluvím. Samotného božství. A pro mě, třeba já jsem maminka s malýma dětma a je pro mě důležité svítit pro ty děti, nejenom pro ty děti, ale pro ten celý svět a nepředávat hlavně teda těm mým dětem dál to, co nechci a proto chci na sebe pracovat, protože to je to důležité. A děkuju Tomovi. A já děkuju tobě. Protože si to užívám. My si čteme, my hlavně myšlení. Ivanka vlastně tady vůbec nemusí číst. Ona nemusí ani vůbec nic říkat. A já to translatuju prostě do 30 sekund, nejdéle do minuty. Jo. Přátelé, tak jo, posíláme velký obětí a lásku. Bohyně Isis nás uvádí do trvalého vědomí a tedy skutečné, aby ty věci v nás jaksi zůstávaly. Podporuje nás obrovsky na cestě a je to výjimečné božství. Já bych chtěl říct, že všechny ty chrámy, které procházíme, jsou vlastně ty mladší. Stálo tady mnohem víc chrámů, kdysi dávno stálo tady mnohem starší ty chrámy a je vůbec jako super, že se zachovaly aspoň ty nejmladší, že tady stále jsou, že nám to připomíná i v té fyzické rovině, jak důležité je kráčet v duchu. A já bych tím připomněl své děti, prostě neučme jenom té hmotě, ale skutečně, že jenom není potrava toho těla jíst a neustále naštěvovat všechny markety a neustále krmit ty děti a učit jenom, že to je hmota, ale krmit je vlastně i tou duší, tím duchem, tou láskou, protože to jsme vlastně ve všech chrámech dělali. My jsme prvotně pracovali vlastně na těch vyšších rovinách a jak jsem říkal, někde v tomto videu a vlastně všechno ostatní se podřizovalo láskyplně těm vyšším stavům. Takže nejdříve rozvíjení duchu v lásce přináší vlastně blaženost
naší společnosti. A k tomu kráčí tento nový věk a návraty téhle bohyně na trůn, která se v podstatě v kráse navrací. Ona nikdy se nevzdálela, ona je vždycky blízko, ale teď jenom nadchází ten čas starého jaksi Egypta. A my se jenom v podstatě hlouběji navracíme do těchto stavů a cítím, že bude předávat skutečně v tento věk vyšší stavy, mnohem vyšší stavy vědomí než předtím, protože je to potřeba, protože jsme na rozhraní cest a je potřeba, aby jsme skutečně dosáhli tedy přelomu té cíle. To, proč jsme sem přišli, to, proč několik životů na tomto všem pracujeme, že ta evoluce je tady, té duše, a že musíme určité věci překročit, aby nevládla ta destrukce, ale aby skutečně se pochopili, co je ten mír, co je ta láska, co je ta blaženost, a že vlastně hmotu můžeme živit tím duchem, že hmota nemusí živit nás, ale že de facto tu hmotu, jak si bych to řekl, jako těsto, když děláme nějaký koláč, tak hněteme prostě vlastně tím duchem, těma vyššíma patrama, životama, a ne těma nižšíma. To bych tady připomněl. Toto všechno ta bohyně vlastně vede a zároveň, jak jsem říkal, propůjčuje mimořádné stavy vědomí. Vítám vás v chrámu Philae. Vítám vás v chrámu bohyně Isis, který se do dneška dochoval. A vítám vás prostě v tomto novém věku, který je potřeba, aby jsme spolu všichni zažehli. Je to vnitřní svět, do kterého nás bohyně Isis uvádí, protože ona ví, co člověka svazuje a nad čím potřebuje zvítězit. A jak jsem řekl, je to skutečně jedna z těch bohyní, která přestupuje ve své podstatě ty sféry a dokáže člověku, i já to řeknu naším slovem, skutečně naplňovat přání, posunovat ho, de facto i hmotě. Vy de facto reálně i od bohyně Isis dostáváte úkoly, cestu, zušlechťuje vaše bytí, ale zároveň tedy vede i k tomu, aby se tak stalo. To znamená, nepřicházejme k ní jen proto, že se chceme nějakým způsobem vyvíjet a dosahovat těch stavů, ale skutečně jimi býti. Tedy opravdu tu cestu brát jaksi vážněji, jasně, zřetelně. Čím hlouběji v tomto stavu se jaksi dokážeme nacházet, tím více tato bohyně dokáže dát. A řekl bych ještě jednu věc, je to skutečně i jedna z bohyní, která se dokáže velice dobře zmaterializovat, která dokáže vlastně jaksi svým božstvím stoupit jaksi, těžko se to popisuje, do našich těl a navíc nás na přesně ty události, které v životě potřebujeme. Neustále zasvěcuje naši cestu, jak jsem říkal, vede do vnitřních stavů člověka, do vyšších a nejvyšších myšlenek a skutečně zvítězení nad námi samými a stát se tak skutečnou vyzařující a nekonečnou bytostí lásky, neboť ona je mimořádnou bytostí, mimořádné božství, které vede k hluboké lásce, ale zároveň dokáže i velice silně, pokud nás něco zastavuje, brzdí, tak s tím pohnout, protože to my někdy vůbec sami neumíme, ale ona umí hýbat i s tou hmotou. Vítám vás. Náš život by nás měl vést do vyšších dimenzí, do vyšších stavů života a to je jediná naděje nás všech a to věděla hluboká láska bohyně Isis, která nás ještě bude mnohé učit ve vnitřních stavech. Já bych ještě jednu věc chtěl říci, že ono o ní téměř ani všechno říci nejde. Protože je to tak mimořádný stav, výjimečný stav, který ve své podstatě je tak živý, že
se to translateuje skrze nás a ona je tak živá a přestupuje všechny ty sféry, že to nejde ve svý podstatě ani popsat a s každým samozřejmě pracuje v naprosté individualitě, v naprosté výjimečnosti. A to se vždycky děje vlastně v samotných těch zasvěceních, ale vím, že jak jí složím tolik životů a tolik těl a zároveň tenhle jsem si přinesl to vědomí, kdy sama ve svý podstatě přišla a oslovila mě kněžím, že budu tento život opět předávat tu cestu dál, tak vím sám, že tolik práce, co jsem ušel, tak zároveň ještě tolik práce taky je v rámci ní před mnou, protože ona skutečně ty vyšší dimenze, ty vyšší stavy propůjčuje postupně. Jak jsem říkal, prostě jsou to stavy de facto božství, jo? To se de facto řekněme nadpozemské, to je potřeba, teď jsem použil to správné slovo, nadpozemské. A to skutečně už je potřeba, aby ta duše byla obrovsky vyzrálá. A samozřejmě vím sám, že neustále během té cesty se dějou zasvěcení do vyšších stavů vědomí a cest, že se to furt ve své podstatě děje, že to je taková živá cesta. Takže to bych chtěl říct vůbec ještě k té bohyni, aby bohyně Isis, si nádherná a vznešená bohyně, která kráčí s námi po mnoho věků a uvádí z nás do hlubokých stavů. Modlíme se k tobě jako k věčné královi, k věčné lásce, k věčnému materství, k věčné velké a nekonečné dimenzi. Protože ty propůjčuješ vše a vedeš nás do mimořádných, hlubokých a výjimečných stavů, které nás skutečně proměňují v tu hlubokou a nekonečnou posvátnou bytost. A vše se tak v nás stává svaté a vše se tak v nás stává mimořádně živé. Seš to ty. Jsi posvátnou bytostí, jsi výjimečnou bohyní, kterou budu uctívat navždy, neboť ty jsi samotná hojnost, ty jsi samotný život, ty jsi samotná pravda, ty jsi samotné světlo, ty jsi vítězství nad hmotou, ty jsi ta, která vede a uvádí člověka do hlubokých stavů k Bohu, abychom cítili, vnímali jeho stavy. Nech život každého z nás je skutečně božsky s tebou naplněný. Jsi to ty, Isis, ty věčná krásná, ty teda propůjčuješ tak mimořádné stavy. Kdo je zakusí, pochopí, co v nich vše se nachází. Neboť ty dáváš to, co mnozí ani nevědí. Vím to. Přátelé, čím více svítíme, tím více bude svítit celé naše společenství. Tím více budou svítit naše srdce a stane se jednota toho srdce. Čím víc světla každý z nás vydá, tím méně bolesti a utrpení v tomto světě bude. A skutečně můžeme překročit do jiného stupně evoluce, tedy vypnutí ve své podstatě toho starého světa a zároveň vstoupit do nový vibrace. Láska je tím šémem, láska je tím kódem, láska je světlem, láska je jedinečnou neutralitou, láska je ke všemu a láska je tou nadějí pro nás všechny a je jedinečnou cestou, protože srdce je tím absolutním stavem, který nás převádí do samotného božství.